neboli jsou vlastně takové loutky. Dva hráči umřou a budou naprosto vláční. Další dva hráči je budou jako loutky ovládat a sehrají s nimi krátkou improvizaci. Na téma, na které se vás nyní ptá. Tudíž chci nějaké pěkné dvouslovné téma. Dvouslovné, prosím, to jsou dvě slova, ano. Zkusme. Mělký hrob. Zkusme další, prosím. Jarý hřebec. Zkusme mrtvý buja i hřebec, byly tři slova. Zkusme něco ještě více smrtelný. Tvrdá rakev. Stará rakev? Tvrdá. Tvrdá rakev. Tvrdá rakev. Až lusknu, tyto dva hráči umřou. Vidíte, že jsou úplně mrtví. Úplně. Dobrý den. Ano. Víte, stala se mi taková nemilá věc. To je trochu moc blízko, je to lehce nepříjemné. Pardon, mám s tím problémy celý život. Víte, můj drahý manžel včera zesnul a je takhle obrovské, já ho nevím kam dát. No tak, to bych tady pro ně něco měl. Pojďte se podívat. Pardon, od té doby jsem ještě nevystřízlila. V pořádku, u nás v práci je to podobné. Tak mi to ukážte. Tady můžete si rovnou vyzkoušet z bukového dřeva. Ó, ta je ale pěkná. Zkusím si do ní vlézt. Podávám ruku. Pomáhá to? Moc ne. Našťouknu vás tam. Ta rakev se celá se mnou svalila. Tu nechci. Tak víte co? Co by měla přesně ta rakev mít? Řekněte jednu specifickou věc. Chci, aby byla vypolstrovaná ze sena, protože můj muž byl starý buran! Myslím, že to mám! Hned na druhé straně. Bože, obávám se, že já tam nedojdu. Budu se dívat z dálky. Co kdybyste mi vlezla na záda, já vás tam odnesu. Je to lepší? Počkejte, až uvidíte tu rakev! Myslím, že je na čase dojít pomalu k závěru. A rychle, prosím. Ó, ta vypadá, že je brodová, tak já si vlezu k němu a skonáme tak, jak jsme si to naplánovali.